tak jestli můžu jenom trošku z historie. Liberecký kraj má svým vlastnictví areál, co se týká bývalé porodnice v Jablonci, ulici Turnovské. My jsme tento majetek určili jako zbytný majetek, protože dlouhodobě ho k ničemu nepotřebujeme, ani neuvažujeme o nějaké jeho využití. Byl nabízen k prodeji v roce 2013, kde se využilo znaleckého posudku z roku 2011, který hovořil o částce 16 milionů korun. V rámci poptávky a v rámci vlastně té administrativy se přihlásila skupina Varopa se zájmem o koupi této nemovitosti za cenu 18 milionů korun, s tím, že ve smlouvě je, že vlastně milion korun se skládal při účasti v té soutěži a zbytek se měl doplatit do 22. května roku 2014. K tomu to nedošlo, tudíž nemovitost je stále v našem majetku, je volná bez jakékoliv zástavy zatížení. S tím, že v té době, když se jednalo o koupi, tak vypukla určitá v Jablonci informace, že by to měl někdo koupit za účelem zřízení ubytovny pro, řekněme, nepřizpůsobé občany. My jsme byli osloveni Českou mincovnou v loňském roce s tím, že mají zájem o vybudování nového areálu, protože v současném areálu, kde jsou bižutery, vlastně v tom areálu, v tom komplexu, tak jim to nevychází logisticky. Samozřejmě je to i problém dopravy, zásobování vlastně odvozu i těch mincí či platidel. My jsme jednali s nimi, s městem Jablonec, a domluvili jsme se, že uzavřeme toto memorandum, které je uzavřeno dobu 5 let, s tím, že do 31.12.2016 budeme mít jasnou informaci, zda do toho záměru Česká mincovna jde nebo nejde. V případě, že nejde, tak my tu nemovitost dál budeme prodávat. Pokud řekne, že jde, tak samozřejmě podle legislativy my budeme řešit odprodej této nemovitosti s tím, že teda garantujeme, že nebudeme po tu dobu nabízet prodej, čili náš vstřícný krok a vlastně i podmínky v tom memorandu jsou, že to nebudeme prodávat, budeme řešit zcelení pozemků, protože ten areál nemocnice má ještě ten problém, že tento pozemek, který je v té přední části, má Česká republika, úřad státu v věcech majetkových, takže s ním budeme jednat o darování či koupi. Řešíme i západní obchvat Jablonce, kdy se dotýká části pozemku, čili i s městem Jabloncem jsme jednali, že jsme případně udělali odměření části, kde má tento obchvat být, a změnili bychom to s pozemkem vedle třeba té porodnice, aby jsme ještě rozšířili ten okruh toho místa. Jenom takhle jenom pro představu, kdo si nemůže hnedka vybavit, jak ten areál vypadá. Máme od České mincovny vizi, zatím je to jenom studie ohledně toho, jak by ten objekt měl vypadat.